My approach is to use jiu-jitsu not just as a combat sport, but also as a tool for self-improvement. Myslím si, že je dobré, když se člověk dokáže bránit. Jiu-jitsu byla jedna z možností, tak jsme si řekli, že to vyzkoušíme. Rozhodně jsem získal pokoru a týmového ducha, který mi chyběl. Našel jsem tady nové přátele a takové to zázemí, kam se rád prostě člověk vrací. No. Náš trenér je velice přátelský, obdivuji na něm jeho profesionalitu a trpělivost, že nám vždycky všechno dokáže hezky vysvětlit a ukázat, tak aby to všichni pochopili. A young woman may use jiu-jitsu to feel safer, as a means to learn to defend herself. A hlavně se mi líbí, že to je takový všeobecný, na celý, je to rozvoj celého těla, jak fyzický, tak i prostě po duchovní stránce. Takže to je takový vlastně komplexní sport, který dokáže vlastně zaměstnat jak fyzično, tak i duchovno. Chtěl jsem to zkusit, no. Vždycky mě zajímaly ty techniky, různé škrcení, hody a takový ten systém sebeobrany. U svého syna pozorují určitě zlepšení jak ve fyzické kondici, tak obratnosti a došlo určitě i zlepšení, co se týká jiu-jitsu. That can be approached from different perspectives, depending on the person's stage of life. Ta filozofie a tohodle, že fakt jako člověk je takový klidnější, protože tady se jako de facto vybije. Takže je potom v reálném životě je klidnější, ví, jak by zareagoval na určité situace, takže to zbytečně nehrotí některé věci. Je si vědom tak té své síly, takže jako je takový vyrovnanější, klidnější. Whereas a male over 40 uses jiu-jitsu as a way to lose weight and get fit. My jsme původně chtěli hlavně, aby se věnoval nějakému sportu. Řeknu na rovinu, hlavně díky tomu, že to máme tady kousek, tak vlastně bylo na snadě, že zkusíme mladýho přihlásit na jiu-jitsu. Jiu-jitsu mě změnilo hlavně disciplínou, že musíme dávat hodně pozor. U trenéra se mi líbí jeho přístup k dětem. Všechno probíhá formou hry, zároveň si u nich vytvořil přirozený respekt a učí určité disciplíně. Má individuální přístup ke každému jedinci, dokáže člověka fakt vyburcovat a vyždímat z něho maximum. Úplně nejvíc se mi líbí přístup a rovnováha. Řeknu tak, v kontaktu vlastně dennodenně od rána do večera s těma dětma takového klidu bychom potřebovali všichni o dost víc. Trenér dělá, co může. Já bych řekl, že je víc než dobrý a že mě dokáže někam dotáhnout. In the case of children, the approach is completely different. Let's imagine a 4-year-old or 5-year-old child. Jiu-jitsu can be used as a way to teach discipline. Mně se tady líbí kvůli tomu, že je tady moderní tělocvična a že nás pan trenér učí v kimonách. Tak určitě se cítím jak psychicky, tak i fyzicky lépe. Našla jsem si tady nové kamarády, vždycky si z jako tréninku odnáším spoustu zážitků. For a child which is 7, 8 or 9 years old, jiu-jitsu is a method that is used to help the child to improve his or her motor skills, to better balance the body, to have a better locomotion, and to have a better coordination. And if you're talking about a teenager, then it could be used as a way of challenging himself or herself as a combat sport.
Kdysi jsem se taky věnoval bojovým sportům, takže jsme si řekli, že to bude dobrá cesta i pro kluka. Už umíme skoro stojku. Chtěl bych dosáhnout nějakého vysokého pásku a hlavně se dostat na nějaké závody. Je to úplně jinak postavený, než, než vlastně tady jsou ty standardní kroužky. The way jiu-jitsu is trained, it can be with the uniform, the jiu-jitsu gi, or with rash guard, no gi version. The approach is different, the techniques are different, and both ways are taught here at Samba Jiu-Jitsu. You just decide what type of jiu-jitsu you want to train, and you can come and train with us.